Vážení přátelé, dámy a pánové, uvádíme afternoon show Ravena Argony. Tady tvrdíme, že v podstatě láska je taky projev agresivity, že jo, tak s tím moc nesouhlasí. No, přičemž vlastně jako základem života každého jedince v této společnosti je v podstatě to, že jeden, že každý chce jako ovládat někoho druhého, že jo. No a jako základem naší cesty je právě se této závislosti zbavit, no, čili ten první postulát jako i u těch našich meditací právě zní, jako nemíchej se nikomu do života a dlouho budeš živ. No to jo, no akorát je, bych tomu chtěla říct, že tohle to je velmi těžký, protože vlastně ty lidi ovládáš vždycky. Když jsme se o tom bavili, Ravčo, jasně, třeba to nemáš, že tady to chlapa nebo ty tady tu ženskou, já chci ovládat, chci, aby tady to dělal. Tak to třeba nemáš samozřejmě, ale ty lidi ovládáš svými články, svým názory. Jo, a vlastně taky seš na tom do jistý míry závislý, nebo ti to dělá dobře. Takže ono je velmi těžký, každý je závislý třeba na úspěchu, což je třeba ohodnocení těch lidí, že seš dobrý. Takže ono je těžký opravdu se teda zbavit a opravdu je těžký dostat se k té nesmrtelnosti. Stát se šťastným loserem. No ale to je, jak loserem, ne, tak to, právě tam je o tom, že nejseš loser, že seš bohatý. To je vlastně ve filmu Lucy v podstatě, že pak můžeš všechno, máš všechno, ale je ti to jedno, že jo. No tak, což vlastně člověk, když má ty svoje agresivní ty, že chce, aby mu ostatní záviděli, že chce, aby uznali, že je lepší, že prostě chce, já nevím, překonat jinou ženu, že bude úspěšnější, protože získá toho chlapa ona, teda, tak vlastně, potom je ti to jedno, takže vlastně to si jakoby neužíváš tady ty lidské vlastnosti, to je vlastně hezky zachycený ve filmu Lucy. Docela zajímavý film, doporučujeme, je to i zábavný. Usnul jsem u toho asi jenom dvakrát, že jo, takže to má 5 hvězdiček skoro. No, ale právě, že ty, že jako ten člověk, což jako já také mám, samozřejmě ještě nejsem tak jako zenový mistr, mám mnoho lidských vlastností, jako myslím těch, co jsou chápány negativně, že jo, jako, že chceš ten úspěch a chceš prostě jako prorazit a být jako lepší a porovnáváš se. Tak vlastně si to užíváš, že jo, když se ti to podaří. A potom vlastně ne, takže klidně si odejdeš jako ten zenovej mistr někam meditovat, což mě by jeblo, že jo. Jako někde o samotě. To je právě zajímavá otázka, kterou položila jedna naše klientka, jestli ženská může být zenový mistr vůbec, protože ženy to má jako úplně jakoby jiné. To mají trochu jinak položené, no ale jako tak zase z toho vychází i ten náš kurz meditací, že je vlastně absolutně a silně individuální. Takže vzhledem k tomu, že je individuální, tak se vlastně zaobíráme každým člověkem zvlášť a není to jako takový ten systém, jako kde se sejde více lidí a teďkom by tam jako chodil člověk a tleskal, uvolníme se, že jo, protože to v podstatě nejde ani, že jo, takže jsou určitý věci, které jsou absolutními nesmysly a přesto to člověk chce. Myslíš, že bych měl ten mikrofon zapnout na chvilku? Mohl bys. No, tak já ho zapnu. Dobře. Tak jo, Moniko, já ti děkuji za rozhovor. Byl úžasný, úžasně dlouhý. Doufám, že byl i nesrozumitelný a že to sklidí hodně kritiky a dáme a takzvaně našim nepřátelům nahrajeme na smeč, že? To určitě a bude vidět, že nám už prostě docházejí lové. To hlavně. A že prostě, co ještě tam říkají? Já teď nevím, protože nejsem tak bystrá jako oni, tak teď si nepamatuju, co vlastně jako se prokáže tímto filmem, ale patrně to, že už stárneš a že já jsem blbá a tak. No to je pravda, že mám toho Alz, tak asi, co tady vlastně děláme, teďka nevím, jsme chtěli něco jíst nebo co, jako nevím. Takže jíš tu pránu teďka zrovna. Aha, jo, dobře. Takže půjdeme teda na tu pohádku, nebo kam jsme to chtěli jít, do divadla? No, do divadla na pohádku Alenka v říši divu. Aleš, jo, Alenka, nebyl to Aleš. Alešek v říši divu. Dobře, tak jo, tak ahoj.